Míro se brodili, první řekla hele, ten má hezký tělo, to moje mladý svěží, by takový nějaký tělo. Koukni se na něj, na ty jeho svaly, jenom si přestan, kdyby tě do náručí vzali. Ten musí být můj, to je prostě daný, no podívej se, jak to má vyrýsovaný. Ne, to nebylo o mně, to nemá cenu. Mě říkali kulturista z Mannhausenu. O jednu takovou holku chtěl jsem vážně usilovat. Víte, co mi řekla? No měl bys radši posilovat. Může za to v Čechách výchova dívek. No jednoduchý příběh, nejlíp to zná vývek. Nikdo se bojí věku velkých psů. Já se bojím změřit obod svých bicepsů. Já nejsem svalnatej. Ale taky nejsem vůbec ženatej. Vždycky jsem byl tak nějak hubenej. Tak buď mojí láskou, buď mounej. Nejsem svalnatej, ale taky nejsem vůbec ženatej. Tak buď mojí láskou, buď mounej. Tak buď mojí láskou, buď mounej. Jo, byl jsem taky jednou v jednom fitnessu, ale 150 na bench prostě nesnesu. Koukal jsem tam na hrany, jak dřepy cvičí. Blbnuli se závažím a já jen s tou tyčí. Na rotopedu seděl jsem, šlapkama kroužil. Žlutej triko za snahu jsem si zasloužil. Jenže byl tam Němec, co už z kola odvyk. Na mě ale stačil, byl to Olaf Ludwig. Vedle byla hrazda, chtěl jsem tělo protáhnout. Řekli mi seš lehkej, zkus se párkrát přitáhnout. Když jsem teda lehkej, přešel jsem na přítahy. Vedle mě asi zatím postavili výtahy. To jinak není možný, chlap hubený jak drát. Ten frajer se přitáhl asi 60krát. Pak slez a bez známky nějakýho potu se nes a vles si do svýho trikotu. Já nejsem svalnatej, ale taky nejsem vůbec ženatej. Vždycky jsem byl tak nějak hubenej, tak buď mojí láskou, buď mounej. Nejsem svalnatej, ale taky nejsem vůbec ženatej. Tak buď mojí láskou, buď mounej. Tak buď mojí láskou, buď mounej. Tak se na to podíváme, prsa 90.